300 let Broumovsku žehná Dízenhoferovská kaple hvězdná. Michna, pijavice země české, zanechal nám, Čechům, stavby hezké. Rokoková rezidence přitaká národní vzpomínce na Antonína Dvořáka. Dobrý večer, dámy a pánové, pěkně vítám na dnešní vernisáži. Když jsme koncipovali současnou expozici architektury a stavitelství, tak aniž bychom to chtěli nějak pojmenovávat, tak jsme byli si jisti, že budeme zde vybírat skutečné perly z české architektury. Nakonec, když manželé Fričovi nám představovali svoji vizi knížky a i možnost celé výstavy, tak jsme zjistili, že jsou velice úzké průsečíky mezi našimi skutečnými perlami a perlami manželů Fričových. Manžel je ten fotograf, který třeba tady pro tu naši erbovní fotografii kaple Hvězda nebo kaple Panny Marie Sněžné v broumovských stěnách, tak on 8krát vylezl ty broumovské stěny s tím svým velikým baťohem, až natrefil na to patřičně pochmurné počasí, které chtěl pro ten svůj snímek, kterým vlastně jsme my všichni chtěli vyjádřit to, že ty omšelé perly, které představujeme v této knize, mají svůj nádherný půvab, i když jsou v takovém stavu, v jakém jsou. Já bych jenom velmi stručně ozřejmil ten pojem drobné a perly. To drobné se myslí ve smyslu nejenom, že to je něco menšího, ale i ve smyslu, řekněme, žánru, ve smyslu toho, že celá řada těch věcí podle našeho názoru je nedílnou součástí architektury, ale většinou není považována za architekturu, takže jsme chtěli nějakým způsobem rehabilitovat tyhle drobnosti. Perla, že nám to připadalo dobrý. Je to, a neskrýváme to, je to subjektivní náhrdelní těch 144. Samozřejmě nic nebrání tomu, abyste se rozhlédli kolem sebe, zamysleli se nad tím, co je taková perla, a třeba si takový náhrdelník sami navlíknout. Posypeme jí perlama.